Vyzvednout a orazítkovat si speciální muzejníček a může se vyrazit. Je pátek 30. července 19 hodin a Meziříčská muzejní noc právě začíná. Můžou na muzejníčky sbírat razítka z navštívených institucí, což znamená, že to takové lákadlo a vlastně i donutit ty instituce navštívit a zjistit, co tam je nového, krásného a zajímavého. Je to už pěkná tradice, máme letos 11. ročník, přišlo opět hodně lidí. Letos je mimořádná, protože je posunutá. Loni jsme nemohli muzejní noc organizovat díky covidu a čekali jsme, až se opatření uvolní, čekali jsme s termínem a mám takový pocit, že o těch prázdninách je to opět ideální řešení. Zájemci mohli letos navštívit přes 20 institucí, zhlédnout doprovodný program na prvním a druhém nádvoří. Pro děti byly připraveny tvůrčí dílničky i nejedno překvapení. Na prvním nádvoří máme takové historickou sekci, kdy jsou tam dva kolotoče, zároveň tam probíhají nějaké workshopy a je tam hudební stage. Přístupné byly všechny výstavní galerie, prohlídku nabízel kostel Trojice na Sokolské ulici, k návštěvě zvala vrtule, svět her a poznání, bát jste se mohli v muzeu strašidel. Děti potěšili loutky Sokolského divadla Pimperlata, hvězdárna zvala na pozorování noční oblohy. Meziříčská noc je úžasná, to jsme tady ještě nezažili. Pro mého syna je to úplně super, tady už stříkal na plakát a na papíry. A odkud jste přijeli? Přijeli jsme až z Rakouska, jsme tady na prázdninách. Zapojených institucí přibývá. Letos se nově připojilo Bistro Krmítko, kde si děti vlastnoručně zdobily palačinky. Galerie Krásno nabídla prohlídku expozice Gabra a Málinka. Já jsem tuhle příležitost uvítala, mně se ta akce strašně líbí, já si myslím, že to je výborná akce a že to pomůže tomu městu celkově. My jsme se zapojili letos poprvé. Já bych moc chtěla poděkovat kulturnímu zařízení a všem jeho zaměstnancům a speciálně Vlastě Červenkové, která každoročně připravuje dramaturgii celé noci a vždy je ten program jiný, nový a kreativní. Až do půlnoci vozil děti i dospělé oblíbený silniční vláček Noční expres. Tak za rok opět nashledanou na 12. ročníku Meziříčské muzejní noci.